kilometrů. Dojezd 20 kilometrů. A než jsme šli na trať, tak jsem to měl, tak to přeteklo. Přeteklo normálně, přes přepad. A mám 20 kilometrů dojezd. Poslední kolo už bylo kochačka. Super, super, kurva, jdem za vás. Já neudělám ani překážkový set, a to je takový set, měl pohnout na motor. Ale já to vypiluju, to bude dobrý. Já budu chodit s klukama, kde je bota, a já to vypiluju. Aby to nedopadlo a mě to nezrujnovalo. No tak, pokud okudu odporovnou, no. No právě. Pěkná jak se říká, tak to pade. To pade? Jako starší, že jo?